Ahoj lidi, zdraví vás Remy u singleplayeru a dneska si postavíme domeček. A když tak, toto je moje první video. Třeba ho postavíme tady. Nejdřív začneme s loupama. Tak. Tady. Začneme další sloup. Kolik to máme? Tak. Další. To je jedno, jak to budeme mít velký. Nemusíme to mít všechno stejně. Tak. A jdeme zase nahoru. Ups, trochu to je větší, tak to zmenšíme. Tak, toto musí být stejný. Tak. Tak, je to dobře. Tak. Tak spadneme. Tak je to větší. Tak. Tak, už máme skoro základy hotový. A pak budeme pokračovat s další stěnou. Tady dáme dveře. Máme pěkně dvojitý, aby se to tam hezky vešlo. Ale spíš jedny, aby to bylo hezčí. To zase nebylo ulítný. No a můžeme na to dát takhle sklo. Tak dáme, teď se ho najdeme. Tak, teď no tak to vyhodíme, to není moc hezký. Tohleto sklo tam dáme. Dáme tam ještě dveře samozřejmě. Tak. No, se nám tady chce před to. Takhle. A ještě dveře. Takhle. Promiňte, trochu jsem se překlikla. Tak a teď jdeme dovnitř. Tak a vezmeme si dubový prkna. Tak. Koukneme se, jak to vypadá. Tady nahoře. Ups. Tak a semka dáme skla.
Stavte k tomu víc laděj, aby to bylo hezčí. Tak, tady ještě dolů, ještě jednu stěnu. Tady dáme taky sklo. Tady bude trojitý a tady dáme zase dvojitý. Tady bude taky trojitý. Trojitý se mi líbí. Tak, jak jsem to udělala dvojitý, to nevadí. Tak, ukážeme se, jak to vypadá. Dáme tam torčky. Tak, tam dáme bloky. Tak, tady dáme jako torčky, trochu si to osvětlíme. Osvětlíme si to i vevnitř. Takhle ke straně. Tak, aby to pěkně ladilo. A udělám si stěnu. Střechu teda. To. Takhle. Koukneme se, jak to vypadá. Tak a teď uděláme podlahu. A dáme ještě, když tak do toho vesničana. To tady bylo hezčí. Budeme začínat s podlahou. A můžeme tam dát i stoleček se židlí, když je to takhle menší baráček. Nebudu tady dělat přece jen tak něco pro zábavu. Promiňte, začal mi tady mobil jenom tak pískat. Tak. Dáme tady nějakou purpurovou a dáme třeba bílou vlnu. Tak a ještě se vezmeme vesničena. Ještě se vezmeme nášlapnou desku, aby se nám otevřely dveře pěkně. A nebo něco takového. A ještě plot. Tak ještě se vezmeme pěkný schody. Tak ještě se vezmeme toho vesničana. Tak, začneme s ním. Tak. To otočit. Teď se vezmeme purpurovou a doděláme to tady. Tak. A máme pěknou podlahu. Tak. Tak a teďko tady dáme schody. No jako židle. A uděláme k tomu stolek.
No, teď jsem se nechtíc vyhodila vesničana, to nevadí. Co se zase vrátíme. Tak a teď nakonec tam dáme vesničana. Tak a to stačí. Tak doufám, že se vám toto video líbilo a těším se u dalšího videa. A v nějakých dílech můžeme být i na serverech. Tak čau.